větr hučí a v čílek zemí naše jolosti stromem. Ples regionu Podluží je putovní a každý rok jej hostí jiná členská obec. Letos zavítal do Hrušek, kde organizátoři připravili bohatý doprovodný program, který zaujal nejedno mužské oko. Celá organizace jde za tom hostitelskou obcí, region Podluží prakticky do té organizace až tak moc nezasahuje, zabezpečujeme některé ceny nebo některé z těch hlavních cen. Tím je to i zvláštní, že prakticky každá ta obec si ten ples dělá po svém. Tak jak my starostové nebo zastupitelé se potkáváme na těch schůzích, tak vlastně na těchto společenských akcích vypustíme práci a bavíme se a poznáváme se tak jako dřív ti lidé, anebo i ti mladí, ty chase vlastně putují po těch hodech, tak vlastně my takto putujeme po těch plesích. Pro hosty bylo připraveno výborné občerstvení a protože Hrušky jsou vinařská obec, chybět samozřejmě nemohla ani ochutnávka vín. K tanci a k poslechu zahrála dechová hudba Zlaťůlka společně se skupinou Graf. Museli jsme zorganizovat celý ples od A do Z, to znamená od tomboly, po nachystání sálu, nějaké občerstvení, prostě všechno, zajistit muziku. Pracoval celý obecní úřad, co mělo ruky, co mělo nohy, to pracovalo. Jsme rádi, že máme tady takovou hojnou účast, jo, ještě jsme tady v tělocvičně tolik lidí neměli, takže doufám, že to na nás nespadne. No a doufám, že se lidi budou dobře bavit a že se jim tady u nás bude líbit. Kromě taneční zábavy, tak tady máme taneční vystoupení, jedná se o taneční vystoupení spolku elegantních dám z Brna. Jsou to dámy, které si založili spolek někdy v roce 1994 a od té doby navštívili mnoho kulturních akcí v České republice i v zahraničí. Já jsem naprosto spokojený, perfektní atmosféra, pořadatelská obec Hrušky, naprosto perfektní servis, pěkný raut, dobré vína, všichni jsou tady přátelé, dobře se baví, já skláním poklonu pro pořadatelskou obec Hrušky. Pane starosto, účastníte se plesu regionu Podluží pravidelně? Já jsem pravidelně vždycky chtěl, ale vždycky do toho něco vešlo. Zrovna dneska máme den před plesem, který bude v Lanžotě, a tak to bereme jako že takové roztancování na zítra, ale přesto jsme přijeli aspoň na chvilku. A jaké jsou vaše dojmy, jaké pozitiva tady v tomto plesu vidíte? Je to vždycky úžasné se setkávat s lidmi tady z okolních obcí a jako poznat se i neformálně a při jiných příležitostech takových těch veselejších a lištějších. Takže skvělá záležitost. Všechno probíhá ke spokojenosti návštěvníků, hostů, starostů, takže já myslím, že je to všechno v pořádku. Zábava se rozjela, takže spokojenost. A k plesu neodmyslitelně patří také tanec, co vy a tanec? Nejsem místní, takže ty třasáky různé vrtěné, učíme se, zaučujeme se, snad to bude každý rok lepší, uvidíme.